a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji, dobrý večer. Dobrý večer, tak já musím říct po tom pobytu letním na venkově, což miluju, tak si teď zase pomalu zvykám na Prahu. Není to tak snadný, jak si možná myslíte, to, že Praha, i když to nevypadá, je vlastně velkoměsto a teď se to tak jako pořád v rámci těch módních trendů mění. My tady máme všude ten pruh na kola, teda všude ne, ale hodně. Ještě jsem tam nikdy neviděl nikoho na kole, ale máme ten pruh, kdyby někdo chtěl jet, tak tam může. Druhá věc je to v ulicích, kterou když na kole projedete, tak na konci jdete na plicní rovnou. Ty plíce vám odeberou, protože to normální člověk nemůže dojet až na konec té ulice. No a k tomu nám přibývají turisti, hop sem, hop tam ty autobusy. To jede krokem, protože vy spěcháte do práce a oni si prohlížejí Prahu. No ale chceme turistický ruch, já to všechno snáším, užívám na to takový sklidňovadla během cesty. Teď nám přibyli, máme všude ty auta, můžeš si pronajmout na aplikaci, takže ty nám zabrali ty poslední volné parkovací místa. Takže já bych si to rád někdy všechno pronajel a odvez je za město, ale to by přišlo draho. Teď nám přibyli ty koloběžky, na to jsem čekal, jak na smilování. Konečně, prej to drncá na těch dlažebních kostkách, tak řešej, co s tím, asi tam budou dávat lumiče. No, a tak si říkám, koloběžky, hop sem, hop tam. Nikde nejsou pro lejzačky pro nás, pro dospělí, nevím proč. Chtěli jsme si Ivanou sít na klouzačku třeba taky, když jsou koloběžky. Nebo že by bylo hřišťátko pro starší, že bychom si dělali bábovičky. Prostě takový život ve městě, kam to postupně spěje s těma koloběžkama. Ale zatím to vypadá, že tomu se vyhnem. Na druhou stranu já chápu, že jsou to módní trendy, musí to být, ale ono už pak trošku nevíte, co dřív pojedete autem, on jede na kole, má tam ten pruh, ale tam on nejede, on jede radši po chodníku. Protože je na kolo, takže to on si může jezdit, kde chce. Pak ale na kole využívá to, že je přechod pro chodce, takže já mu musím dát přednost. A na to jede koloběžka, ta naopak si jede do silnice a jede přede mnou v půlce cesty. Takže já si říkám, jestli podle zákona je trestný srazit někoho na koloběžce. Asi je. Ale po takovém návratu z venkova je to poměrně hektický nástup, ale já to přežiju. Praha je krásná.